boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh, no a vítám vás u výkladu Velká dvanáctka, jak se vyhnout hádkám. Přišlo mi, když jsem se naladil tady na vílu, že mám vzít karty léčení s vílami, abychom se podívali na klíče. Situace, které řešíte nebo které budete řešit, budou vyžadovat klíče. Můžete si představit, že každý měsíc potřebujete jeden klíč, abyste se vyhnuli hádkám. Možná si říkáte, stačí jeden klíč na jeden měsíc. Stačí. Je třeba rozšiřovat úhel pohledu. Potom vám ten klíček velmi dobře poslouží. Tak se na to pojďme podívat. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Deset. 11 a 12. Tak, ještě si tady zamíchám karty Anděle Hvězdného Aválu. Stejně jako Padlí Anděle, to jsou karty, které jsou mým výtvorem, dají se zakoupit na The Game Crafter. Ještě vytáhnu Padlé Anděle. Chodí mi tři karty na každý řádek jednoho. Tak. Samozřejmě výklad je pod ochranou tanečníka slunce. Jak se vyhnout hádkám, předpokládá, že zohledňujeme dobro pro všechny strany. Dokážete si představit, že vyvoláte hádku tím, že si sami nevěříte? Je to velmi jednoduché. Když si sami nevěříme, druzí nás neustále ponoukají, abychom si víc věřili. Říkají nám, že na to máme. To člověka trochu omrzí to poslouchat. A jak se začne bránit? Začne druhému vysvětlovat, že není tak dobrý. A začne jít v podstatě do konfliktu. Vy se potřebujete zaměřit sami na sebe, na to, že věříte sami sobě a přijmejte podporu druhých lidí. Tím se vyhnete tomu, že byste vybudovali konflikt.
skromnost a úsilí je vaší cestou. Skromnost a úsilí, ale nevylučuje to, že byste si měli věřit. Nebo neměli. Rodinná harmonie. Rodinnou harmonii nevytvoříte, pokud budete dělat ústupky. Vyhnout se hádkám je v tomto případě chytákem. Vy, abyste zachovali rodinnou harmonii, potřebujete jít za svými sny bez ohledu na to, co si o vás druzí v rodině myslí. V tomto případě se hádkám vyhýbat nemáte. Tři kroky k uzdravení duše. Podlehni jakékoliv emoci a i přesto o sobě uvažuji jako o ideálním partnerovi. To znamená, když se budete věřit, když budete následovat hlas svého srdce, můžete být emocionálně pravdiví. Nemusíte druhým vnucovat své názory, ale můžete udělat kroky k tomu, abyste se oprostili od rodiny. Pokud vás drží zpátky, pokud je to nutné, můžete opustit i domov. Bezpečí. Přehnaná opatrnost. Skrývání se. Hádku můžete vyvolat tím, že budete ustrašení. Druzí lidé vás budou povzbuzovat. Je to podobné, jako tomu věřit sám sobě, nicméně tady je to, že zohledňujete názory okolí před svými vlastními. Takže vy se můžete schovávat do té doby, dokud si neujasníte, jak ty věci máte, ale když už je vaše vnitřní pravda jasná, pokud už není pochybnost o tom, jak to máte, je na čase jít s pravdou ven. Bodsa Chahiel hovoří o čase, který potřebujete ke zpracování, hovoří o složitosti vašeho srdce, takže skutečně vy sami musíte procítit svou vnitřní pravdu. A pak meč pravdy vám pomůže osvobodit se, protože za jiných okolností to popírání začne vyvolávat hádky. Nová příležitost. Když vás něco láká, nemá cenu to popírat. Někdy přesvědčujeme sami sebe, že nás určité věci nelákají. A právě proto o tom hovoříme. A říkáme to druhým, to už mě nebaví, to už mě neláká, ale je tu něco, co se vám vrací a vy se musíte pořád vůči tomu vyhraňovat. A tady už je to chytákem. Protože to druhé lidi může také začít už štvát tím, že popíráte pravdu. Takže abyste se vyhnuli hádkám, je potřeba skonstatovat, OK, láká mě to, ale už nechci do té věci vstupovat znovu. To už je jakoby založené na vnitřní pravdě, než tvrdit, že vás to neláká. Damagáš je o zralosti, o vnitřním prozření a vyjasnění. Že tady se nám to tak trošičku prolíná. Probuzení. No, zdá se, že nějaké probuzení asi potřebujete obecně ve svém životě. Ovšem tady se vyhnete hádkám, pokud nebudete mít svůj
denní režim. To, co mi tam chodí. Musíte mít svůj denní režim, který plně respektujete, ve kterém se druzí dokáží zorientovat, který bude založený na vašich rytmech, vaší práci. A je třeba, aby to druzí samozřejmě respektovali, ale hádky vzniknou v momentě, kdy to nemá lad a sklad. Takže být na to velmi obezřetný. A druhé, můžete silně popouzet tím, když budete vyspávat, přičemž to není špatně, ale musíte mít stanovené hodiny, kdy spíte, kdy pracujete. Nemělo by se to střídat jako takový pelmel. A pokud by se to střídalo, musíte to nějakým způsobem konstatovat. Jak Sabajel je moudrost tichého vědění. Že je to o tom vyjasnit si, co skutečně chcete, vytvořit si místo, kam budete chodit říkat svá přání. A chodí mi s tím i takové nic nedělání, že je možné, že třeba jste nezaměstnaní nebo nemáte tolik té práce, i přesto musíte mít nějaký rytmus, aby nevznikaly hádky. Osvobození. Tady mi chodí, že není co dodat. Možná šestý měsíc jste osvobozeni od zátěží. Magaviel, svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Je to moment, kdy dáváte svému vnitřnímu já upřímné a hluboké ano. Takže tady mi přijde, že to je v pořádku. Dovolená. Zdá se, že tu dochází k nějakému zlomu. Osvobození. Dovolená. Cexeviel. To je ochrana 59 andělů hvězdného Avalonu Obezajáde, stejně tak 72 andělů Šemhamforáš, takže tadyhle je velká ochrana. Zdá se, že tady jste to měli trošičku nahustěné a teď přichází období, můžu si odpočinout, nehrozí hádky. Ctít své pocity, vida, naučili jste se to. Mír, jako Azafabiel, bezvadný, mám z toho radost, takže něco jste pochopili. Odpoutání, výborně. Posvátnost, jako energie Zivahyela, kdy se učíte od života. Nové místo. Odpojení, odpoutání, odpojení, jak se nám to tady krásně začalo prolínat. Sexualita a jít za svými sny. Po odpojení novém místě se může rozvíjet vaše sexualita, můžete jít za svými sny. Valiel jako studna přání a Kagáš jako světlice míru. Takže byť to teď nabralo velmi pozitivní směr, vidíme, že první měsíce jsou tady v takové jakoby těžkosti, ale láme se to tady. Vy se odpojujete, osvobozujete. A není tu zatížení hádkami. Není tu riziko hádek. A vychází to z vaší vnitřní podstaty. Já s toho mám obrovskou radost, ani nevíte jakou. Tady najednou byla cítit tak velká úleva. Tady se něco vyřešilo. Pojďme si shrnout anděle hvězdného Avalonu. Jenom abychom to viděli. V tento moment, po jakémsi probuzení, přichází osvobození,
jakási dovolená, kdy ctíme své pocity, kdy se odpoutáváme, jdeme na nové místo, kde prožíváme sami sebe plně, zcela a jdeme za svými sny. Výborně. Já teď zamíchám ještě tyto karty andělů, abychom dostali toho nejdůležitějšího pro celé to období. Damagáš, zralost, vnitřní prozření, vyjasnění. Blesk vědomí tě přivede k prozření. Probuzení, osvobození, dovolená. Jasné jako facka. No a mám tady tři padlé anděle. Teď mi chodí, abyste si jednoho z nich vybrali. První, druhý, třetí. Dodatečná poselství. První. Mark, chce to více meditace. Meditace, která může být spojena s malováním, s kreslením, s vyjádřením sama sebe. A stejně tak to může být oficiální hledání určité posvátnosti. Míra. Ne náhodou nám přišel k sexualitě, protože Míra je padlý anděl spojený s prožíváním fyzického těla, s mužskou sexualitou zejména. Takže je to odevzdání se extázy fyzického těla. Marínek může znamenat vyžití ve sportu a stejně tak setkání s člověkem, který bude nad pozemské krásy. Já cítím, že to takhle nechám. Mějte se nádherně. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. No a na viděnou příště. Namaste. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la.